Přemýšleli jste někdy nad tím, jestli můžeme ovlivnit, co se nám v životě děje, jestli můžeme ovlivnit události, které k nám přicházejí, jestli můžeme ovlivnit, jak se k nám chovají druzí lidé a jestli můžeme ovlivnit zkrátka to, co prožíváme. Pokud mě sledujete pravidelně, tak pravděpodobně patříte mezi ty, kteří věří tomu, že ano, protože já si myslím, jsem přesvědčena o tom, že my můžeme ovlivnit, co prožíváme a jak to prožíváme, a že dokonce můžeme ovlivnit i to, jak k nám přistupují druzí, jak se k nám chovají, jak s námi mluví. A také věřím tomu, že do značné míry můžeme ovlivnit události, které se v našem životě vyskytují. A když tohle přesvědčení sdílíme, anebo i nezdílíme, ale říkáme si, no, bylo by to fajn, zajímalo by mě, jak něco takového udělat, tak přichází ta otázka, jak to vlastně můžeme udělat, jak můžeme aktivně ovlivnit, co v našem životě prožíváme, jak se k nám chovají druzí lidé, jaké události do našeho života přichází a jak my se u toho cítíme. A musím říct, že mě tahle témata vždycky velmi zajímala, protože jsem už dávno, dávno toužila vylepšit ten svůj svět, ten svůj život. A je to naše lidská potřeba, abychom se ve svém životě cítili šťastní a naplnění a prožívali, pokud možno to, co chceme, víc než to, co nechceme. Jedním z velmi efektivních a hlubokých nástrojů, který této změně napomáhá, je takzvaný přepis limbického otisku. Možná už jste mě někdy slyšeli o přepisu limbického otisku mluvit, a nebo jste tento zvláštní název zaslechli někde jinde. A tak bych chtěla věnovat teď pozornost tomu, co to vlastně ten přepis limbického otisku je a proč by nás vůbec měl zajímat. Je to mimo jiné událost, kterou máme naplánovanou na magické slunovratové pondělí 21.6., takže pokud vás toto téma zajímá, zůstaňte v připojení, abyste se dozvěděli, k čemu by vám tohle vůbec mohlo sloužit a jakým způsobem to může zlepšit váš život a nebo zkrátka prožívání vašeho života. Přepis limbického otisku je metoda nebo taková vedená meditace, kterou vyvinula jedna z mých učitelek Elena Tonety Vladimirova. A tahle paní celý svůj život zasvětila tomu, že zkoumala, jakým způsobem pomoct lidem, aby ve svém životě byli víc šťastní, víc uvolnění, víc naplnění. Zkoumala to i v napojení na náš příchod na svět, protože ona spolu s mnoha dalšími sdílí přesvědčení, že to, jakým způsobem přicházíme na svět, významně ovlivňuje, co v tom svém životě prožíváme. A proto hodně zkoumala prenatální období, období porodu a potom i oblast dětství a dospívání, protože to jsou ty části našeho života, které velmi masivním způsobem formují, jaké zkušenosti potom později ve svém životě děláme, s čím se setkáváme, jak prožíváme, jaké emoce prožíváme častěji a jaké méně často. A za tím vším se skrývá takový koncept, že zkrátka každý z nás, přestože třeba sdílíme stejný prostor, stejné prostředí, stejné podmínky, tak ale každý z nás má svůj jedinečný prožitek. I teď, jak mě posloucháte, tak každý z vás slyší něco trošku jiného, protože nutně všechno, s čím se ve svém životě setkáváme, je zabarveno tím filtrem našeho pohledu na svět. A jak už jsem zmínila, ten náš pohled na svět, jakým způsobem vzniká, ve výsledku je to i jedno, protože těch souvislostí může být celá řada. A já jsem mluvila o prenatálním období, o porodu a období těsně po porodu, o dětství a situace a vztahy, se kterými jsme se tehdy setkali, emoce našich rodičů, atmosféra v domácnosti, kde jsme vyrůstali
a různé události, které přicházely do našeho života. No a asi tušíte, že tyhle podmínky ne vždycky byly ideální. Mnoho z nás zažilo například to, že třeba naše maminky nebyly úplně připravené na to, aby měly ve svém životě dítě. Někteří z vás jste mohli mít maminku, která vůbec přemýšlela nad tím, jestli si vás nechat nebo nenechat. A nebo ona v tom měla jasno, ale mohla prožívat nátlak ze strany okolí. A ne všechny maminky byly v pohodě v průběhu těhotenství. A mnoho porodů neprobíhalo úplně ideálním způsobem. A my jsme se narodili předčasně nebo za pomocí medikace v určitém stresu. A ne každý z nás jsme měli osvícené rodiče, kteří perfektně dokázali vycítit naše potřeby a dali nám tu bezpodmínečnou lásku. Zkrátka jsme měli rodiče, kteří nás pravděpodobně milovali, ale mnozí z těch rodičů úplně nevěděli, jak tu lásku dát najevo a vyjadřovali ji svým vlastním způsobem. Také zažívali svoje životní stresy a my jako děti jsme je nepochybně stresovali. A tak si pravděpodobně všichni dokážete vzpomenout na situace, kdy vám v dětství bylo něco líto, kdy jste zažívali křivdy, kdy jste zažívali třeba i nějakou formu násilí, ať už fyzického nebo psychického. A pochopitelně tohle všechno nás určitým způsobem ovlivňuje a ve výsledku nás to může i stlačovat, limitovat a nějakým způsobem ořezávat to, co si sami pro sebe v našem životě dopřejeme, co si dovolíme. Například, když nám v dětství překračovaly hranice, tak máme dost velkou šanci, že i v našem dospělém životě pak necháme druhé, aby nám překračovaly naše hranice, protože to nebudeme dokázat rozpoznat, anebo když už to rozpoznáme, tak nebudeme úplně vědět, jak to komunikovat. Jako hej, tohle už je moc, tohle to už se není jako pro mě OK. A tak dále a tak podobně. Přepis limbického otisku je zaměřený právě na tyto události života, včetně dětství, včetně dospívání, včetně prvních intimních zkušeností. A je to vedená cesta, která je zaměřená na to, abychom si vytvořili ve svém vnitřním světě novou realitu kolem naší minulosti. To je na tom nesmírně zajímavé, protože my můžeme opravdu takzvaně přepsat i to, co se v našem životě stalo. Ne, že bychom mohli sáhnout do minulosti a způsobit, aby se dělo něco jiného, než se dělo, ale to, co máme v naší moci, je náš prožitek kolem těch událostí. A vy jste v tom přepisu zvaní, abyste si představovali a novým způsobem tvarovali to, co se ve vašem životě už stalo. A přestože je to v uvozovkách jenom fantazie, tak ve chvíli, kdy vy si tu fantazii dokážete dost barvitě představit a současně i prožít, zapojíte do toho své tělo a svoje emoce, tak i tahle jenom představa má obrovský dopad na váš aktuální život a tím pádem na vaši budoucnost. A co se děje nebo může dít jako efekt toho, dalo by se říct, úspěšného přepisu limbického otisku, je to to, že najednou můžete mít nové nápady, nový příliv tvořivosti, můžete cítit víc osobní síly, můžete se třeba i vrátit a rozvinout některé své sny, které jste v životě měli a na které jste třeba i zapomněli. Můžete získat víc sebedůvěry. A to všechno se dá ještě pochopit, ale navíc, co se také děje, a nechci říct, že pro všechny do jednoho, ale dost často na to, abych si toho nemohla nevšimnout, jsou změny v mezilidských vztazích, kdy už jsem tolikrát slyšela od absolventů přepisu limbického otisku, moje máma se ke mně najednou chová jinak. Ona je najednou milá a normální. Zatímco dřív, vždycky, když jsem za ní přijela, tak bylo obrovský napětí, neměli jsme si co říct, tak najednou já jsem byla na návštěvě a bylo to příjemný a bylo to v pohodě. A místo půl hodiny jsem se tam zdržela půl dne a bylo mi fajn. A to jsou velmi zajímavé změny, ke kterým
opravdu dochází, nebo si vzpomínám na příběh, kdy jedna z žen, absolventek, zmínila, že asi po 10 letech, kdy s ní bratr nemluvil, po přepisu olympijského otisku jí z ničeho nic zavolal. A to jsou nádherné, nádherné důkazy toho, že tím, jak uděláme určitou změnu v sobě, i když je to v uvozovkách jenom v naší představě, na té vnitřní úrovni, my nepodnikneme žádné další praktické kroky, ale jenom něco přenastavíme v sobě. A kromě toho, že tím efektivně ovlivníme, jakým způsobem se najednou stavíme k situacím v našem životě, jak prožíváme, jaké emoce se v našem životě posílí anebo naopak oslabí, tak to má navíc dopad i na naše okolí, na ty lidi v našem životě. A to mi přijde úplně úžasné až magické, ale je to něco, co vídám opakovaně jako efekt přepisu limbického otisku. A vy k tomu nepotřebujete příliš mnoho, a to je na tom přepisu krásné, že je to cesta, která je poměrně efektivní a v relativně krátkém čase, několika hodin, vám může pomoct i k hodně zásadním, významným změnám v vašem životě. Ten přepis je vhodný i pro ty, kteří ho už absolvovali. Někdy dostáváme i tu otázku, mám už přepis za sebou, mám ho udělat znovu. Určitě, pokud máš ten impuls, tak bych nad tím vůbec nepřemýšlela, protože my i ten přepis limbického otisku pokaždé prožijeme trošku jinak. Je to cesta, která má mnoho aspektů, mnoho příběhů v sobě ukotvených a my se můžeme zaměřovat na různé z těch aspektů a je dost pravděpodobné, že když děláte limbik po druhé, po třetí, po čtvrté, tak najednou si všimnete, že v té meditaci jsou určitá dějství, kterým jste třeba nevěnovali tolik pozornosti, ale teď se do nich budete moct vnořit. Já už jsem tu meditaci jednak mnohokrát prožila sama pro sebe, ale ještě vícekrát jsem tu meditací provázela a musím říct, že mě nepřestává bavit a fascinovat ta hloubka a mnohovrstevnatost textu, kterým vás pak provázím, který vám předávám v tom přepisu limbického otisku s nádherným podbarvením hudby, která je k tomu takovým velmi krásným, hlubokým doprovodem. A pokud vás to, co slyšíte, zajímá, pokud vám to dává smysl, pokud byste chtěli udělat ten krok a přiblížit se změnám, o kterých mluvím, tak vás z celého srdce zvu, abyste si našli nejbližší termín přepisu limbického otisku podle toho, kdy tohle video posloucháte. Ale pokud ho posloucháte v přímém přenosu, jako, což je právě, co je dneska 17.6.2021, anebo v některých dnech po, tak vězte, že právě v pondělí 21.6. od 5 hodin odpoledne až do 10 hodin večer bude probíhat přepis limbického otisku online. Což znamená, že nemusíte cestovat, ale musíte být připojeni v daném čase. Protože my k tomu přepisu neděláme záznam. Je to pouze jako, když přijdete na opravdu fyzický živý workshop, který probíhá ve svém čase na svém místě. A tady to probíhá ve svém čase na mnoha různých místech podle toho, kde se nachází účastníci. A vy se můžete připojit přes Zoom, takže když se přihlásíte, tak my vám pošleme odkaz, kde potom to vysílání probíhá. Je jenom na vás, jestli vy v tom vysílání budete či nebudete vidět, na to se nás taky občas lidi ptají. A vy máte možnost, že si zapnete svoji kameru a jste vidět, a nebo nemáte zapnutou kameru a nejste vidět a jste pouze pasivním, jste zkrátka neviditelným posluchačem nebo neviditelným účastníkem, protože tohle je čistě vaše volba, ale potřebujete mít čas v 5 hodin odpoledne v pondělí 21., abyste se mohli zúčastnit. A znovu opakuju, protože se nás na to často lidi ptají znovu a znovu, není záznam. Je to prostě prožitek v tu danou chvíli, tady a teď.
Co ale dostáváte jako dárek, pokud se přihlásíte, tak je video, které jsme pro vás natočili spolu s Richardem Vojíkem, 3 nejčastější chyby v sexu, což je taky velmi zajímavý obsah a to je něco, co dostanete jako bonus a co už vám pak zůstává. Tak, a já doufám, že jsem vám pomohla v přiblížení toho, co to vlastně ten přepis je, protože vím, že ten název je zvláštní, pokud jste se s tím ještě někdy dříve nesetkali. A jak prakticky to probíhá, potřebujete být připojení, potřebujete mít internetové připojení a u sebe telefon nebo notebook nebo iPad, počítač. Potřebujete mít nerušené místo, a kde se můžete soustředit a sledovat a prožívat po několik hodin i za zavřenýma očima a ladit se na ten svůj vnitřní příběh. Taková ta hlavní část meditace probíhá přibližně mezi 6. a 9. Já vím, že někdy se nás lidé ptají, můžu se připojit, ale až o trošku později, anebo chci si to zopakovat a nemusím úplně nutně slyšet ten úvod, ale chci zažít tu meditaci znovu, anebo potřebuji uspat děti, tak když se zase případně můžu odpojit. A přestože vám to nedoporučujeme a ideální je, když si můžete zažít celý ten 5-hodinový rámec od 5 do 10, tak odhadem plus minus ta samotná část toho přepisu limbického otisku, ta prožitková část, probíhá někdy mezi 6. a 9. hodinou. Tak já doufám, že jsem odpověděla na všechny i nevyřčené otázky. Věnovala jsem se otázkám, které dostávám častěji. Pokud byste ještě nějaké dotazy měli, tak napište sem do komentářů a jinak podrobnosti a popis a další věci najdete na mém webu denisapalečková.cz. Mějte se moc hezky a budu se těšit na viděnou, ať už zase tady, anebo třeba na přepisu limbického otisku.